Proč jsem hned včera neodjela z krále? Na co jsem čekala? Jak teď budu žít s ohavnou ovčí hlavou? Lidé se mi budou vyhýbat, budou mě vyhánět, házet po mě kamení. Můj milý mě nepozná. A už mě čeká jen hořkost, samota a žál. Ty už jsi vzhůru. Odpočinula jsi? Vyrazíme hned na další cestu. Nemůžeme se tady zdržovat, kdyby nás chtěla ještě hledat, má nás tu jako na dlaní. Co? Ne. Vůbec mě nemrzí, že jsme utekli. A po ní se mi stýskat nebude. Ale podívej naše šaty. Počkej. Tady to utrhnu. Tady taky. Já budu jako děvečka a ty budeš můj bratříček. Kalhoty ti budou slušet, Aničko. A nikdo tě nepozná. Nebuď smutná. Brzy dojdeme na Královský hrad a všechno určitě dobře dopadne. Král tě má rád. Už tam brzy budeme. Co to pohledáváte? Odpusťte prosím naši smělost. Přišli jsme jen poprosit o skývu chleba a pohár vody. Dobrá. Prosebníci mají u královského dvora dveře vždycky otevřené. Náš král Štěpán má pochopení pro lidské trápení. Co je to? Člověk? To je můj bratr urozený, pane.
Šikovný řemeslník. Bratr? Bratr. A jaké umí řemeslo? Vymetáme krby, vzácný pane. Jak se jmenuješ? Chlapče. Bratříček je němý. A jmenuje se Nikdo. Nikdo? Co je to za jméno? Vy dva jste opravdu divní sourozenci. Ale jestli jste šikovní, práce se tu najde dost. Nyní, když se chystá králova svatba, potřebujeme někoho, kdo by pořádně vymetl všechny krby. Budete s námi určitě spokojen, pane. Ale musíte si pospíšit. Každým dnem může králova nevěsta přijet. Jak poroučíte, pane? A smím se zeptat, koho že si to náš král bere? To nikdo neví. Prý nějakou divoženku z lesní tvrze. Měla tu být už před dvěma úplňky, ale zatím po ní není ani vidu, ani slechu. Co pak je to asi za dívku, která si dovolí nechat krále čekat? Kdo ví? Král pro ní vyslal poselstvo, ale... Ale? Ale zatím se ještě nevrátili. To je divné. Divné? Prapodivné. Všichni se bojíme, aby se náš král samým stezkem po té divožence nepomátl na rozumu jako jeho bratr. A kdo je to vzácný, pane? Náš princ. Jaromír. I on kdysi při lovu zabloudil v Černých Hvozdech. A nějaká lesní víla mu tam skřížila cestu. Vrátil se tenkrát pěšky a sám. S nikým od té doby nepromluvil ani slůvko. Bloudí hradem, sem a tam, jako pomatený, a každou noc se Bůh ví kam ztrácí ze své komnaty. Co už jen tu bylo, ranohojčů a zaklínačů. Tak proč ho ale někdo v noci nehlídá? I to jsme zkoušeli, ale každý, kdo se na noc zevřel s princem do jeho komnaty, beze stopy zmizel a už se nikdy neobjevil, ale... Hraj, bratře. Tak hraj. Jako by byl slepý a němý. Jako by ani nežil. Jaromíre. Slyšíš mě? Ani nevíš, jak dobře teď rozumím tvému zoufalství. Kdybych i já mohl obestřít svůj rozum závojem pomatenosti. Bože, co je tohle za život? Bratře, co pak ti nikdo nemůže pomoci? Všechna radost se z mého života vytratila. Zbývá mi už jen naděje, že někde ještě žije moje Anička. Štěpáne! Můj král.
Kdo jste vy dva? Vymetáme krby v celém hradě výsosti. Jako bych tě už někde viděl, děvče. Ale kde? To asi jsou dva výsosti. Jak byste se vy dostal do naší pastoušky v horách, kde jsem s bratrem žila? Někoho mi připomínáš. A tvůj bratr ještě víc. Ty oči. Ty oči, kde jsem je jen viděl. Jak se jmenuješ? Chlapče? Jmenuje se nikdo výsosti. A je němý. A nemohl jste nás nikdy vidět, věřte mi. To jsou poslové. Už mi vezou moji Aničku. Výsosti, nenašli jsme ji. Ta tvrz byla pustá, nikdy ani živáčka. Projeli jsme ji okolní hvozdy. Jen v horovní síně seděl tenhle krkavec a pak za náma celou cestu letěl. Nezlobte se na nás. Nemohli jsme nic dělat. Pozor, výsosti! Děkuji vám. Já jsem tady, můj králi. Já jsem tady. Neboj se, Aničko. Král se rozpomene a pozná tě. Ještě je brzy. A já nesmím udělat nic, co by tě prozradilo. Pamatuj na matčinu kletbu. Jak jsi smutný, můj ubohý princi. Jaká bolest tě asi spaluje? Už jste hotovi? Výborně. Výborně. Vyplatím vám odměnu. Zasloužíte si ji. Nechceme peníze, urozený pane. Máme jen jedno přání. Tak jen mluv, děvče. Poproste krále, ať nám dovolí jednu noc hlídat prince. Alespoň jednou to chceme zkusit. Prosím, bude to pro nás větší odměna než stříbrňáky. Já nevím, ale... Výsosti. Ještě nikdo mého bratra neuhlídal. A každý za svoji odvahu zaplatil životem. Nikdo to zatím nedokázal. Třeba jen nikdo ho dokáže uhlídat. Nevadí, výsosti, nebojíme se. Dovolte nám zkusit to alespoň jedinou noc. Jste stateční? Ať je tedy po vašem. Snad ani nedýchá. Je jako mrtvý. Ale je tak krásný. Chtěla bych mu pomoct. A vůbec se nebojím o svůj život. Sama nevím proč, ale cítím, že ho zachráním. Že mu...
Podívej. Musím jít za ním. Ty přece nemůžeš jít do podzemí. Jistě tam číhají strašná nebezpečí. Vím, co si myslíš, ale já musím jít za ním. Nedovolím ti to. A pamatuj na slova pana Komořího. Žádný člověk se odtamtud ještě živý nevrátil. Ale já už přeci nejsem žádný člověk, sestřičko. Snad to mohu zkusit. A navíc, já už se o sebe bát nemusím. Dobrá, běž tedy. Ale dávej na sebe pozor. Katko? Kde se tu berete? Říkala jsem ti přece, že přede mnou se nikde neschováte. Ten útěk jsem ti odpustila. Pověz mi, Katko, chystá se už králova svatba? Vy dobře víte, že nechystá. A ani chystat nebude. Král ji nikdy nepozná. Leda, že ty bys byla tou nevěstou. Já? Nechci. Já nechci žít z neštěstí mé sestry. Stále totéž. Ale já jsem tvoje matka. A přeji ti krásný, spokojený život. Kolik chybělo, aby král potkal na našem hradě nejdřív tebe. Už by si tvé nevlastní sestry ani nevšiml. Tebe by požádal o ruku. Ten osud. Osud, maminko, byl právě v tom, co se stalo. Ať se vám to líbí nebo ne. A já už také potkala svůj osud. Snad ne to ubohé princátko. Co ti může nabídnout? Vždycky budeš jen ženou králova bratra. Proč nesáhneš po hroznech, které se ti nabízejí k utrhnutí? Protože už je trhá někdo jiný. Rozmysli si to, Katko. Já se ještě vrátím. O
Otevři se do kořán, bráno kouzelná, a pusť prince Jaromíra. Můžeš dovnitř!